Tolikrát by si jeden myslel, že už je tak vysoko, že níž spadnout nejde. Všichni víme, jak chutná srážka se zemí. A nikdy na světě snad nebylo prázdnější místo než teď, uvnitř tebe. Někdy se prostě velkým pádům nelze vyhnout. Možná to ještě nevíš, ale právě tohle je ta největší dar. Protože každý velký pád, roztříštěný srdce, bankrot nebo pocit bezmoci jsou začátky. Začátky velkého příběhu. No a tyhle začátky tě posílají z křižovatky neznáma na správnou trasu tvýho štěstí. A na konci každého velkého příběhu tě čeká velký vítězství. Takže žij svůj velký příběh a pokračuj. Věř, běž a dokážeš.